Hello everyone, tady BrFG a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru The Elder Scrolls 5 Skyrim. Veliké překvapení na úvod, pořád jsem si nedošel domů, abych si odložil věci. Takže ještě jsem v rychlosti něco málo vyházel, snad by tam mělo takhle to místo stačit. A uvidíme, jestli třeba do příště se mi nepodaří se nějak donutit, abych tam zašel. Ale prozatím to nechme bejt. Máme nějaké úkoly před sebou, takže chceme se tady vypravit do toho dolu a zjistit, co se tam skrývá. Já už teda tuším, takže dnes nás teď čeká průzkum dolu a podle toho, co vím, tak i další návštěva apokryfy, na kterou teda si nejsem jistý, jestli se tak docela těším, ale to už je jedno. Ježišmarja, nepochopím, proč ta načítací obrazovka při vstupu do tohle dolu trvá tak dlouho. Tak počkat, co máme za úkol? Získej deník. OK. Sounds easy enough. Why you're leading Cretius on, I'll never understand. Počka, teďka jenom kudy se tam... A, tady. Asi bych se měl připravit mečík, že? Jo. Tak, uvidíme, co pak pěknýho tady najdeme. Je, heleme se, pavůčik. Mrtvej pavůčik ještě k tomu. Tak jo, to taky nevypadá jako to, co hledáme. A co to vlastně hledáme? Jo, nějaký deník, že vlastně? Další pavůčik. A ještě pavučik. Tady je to samý pavučik. Samý mrtvý pavučik. A tady tyhle ty epický finishe jsou možná jako takový pěkný a teď už mě to teda spíš zdržuje. Co pak máme tady? Heleme se, nějak to odpadává, ne? Kruci, povol. Já to mám bochnout ze správného úhlu. No! Haleluja. Ty vogo. Potřebuješ klíč, jo. K tomu se nejspíš bude hodit ten klíč, co jsme dostali. Takže to by bylo. A co teda tady bude zajímavýho? Dokonale se na to už teda nespomínáme, ani já. Já jsem tady byl už přes hodně dlouhou dobu, abych pravdu řekl. Dobře, ten už mě asi ví. Jo, vydám, měli bychom zkusit vypadat to nový Fusroda, já jsem si tam přece odemknul nějakou tu, nějaký to vylepšení, ale nikdy jsem se nepodíval, jak to vlastně vypadá. Jo, tak. Mám dojem, že mi to obralo trochu víc života. A možná se mi to jenom zdá, ale tak co, to je jedno. Nic moc zajímavého. Co ty? Tak, nic extra zajímavého. A co tady jako zkoušíš, že ty jsi další? Ty jsi další z těch blbců. Tak pojď. No, tak to bylo úžasný teda. Ještě někdo? Kašlu na tebe. Stejně mě nezajímáš. Nějaký nespočinutej. Jsou slabý jak mouchy. Trochu slepej, ne? Dobré, ou, vás tady najednou je, chlapci. No páni. Party. Já mám rád party, pojďme na to. Tohle je nějaká divoká party. No. OK, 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 tahle party začíná být moc divoká. Daj to sem. A kašlo na dokonalý, nechci dokonalý, dobrý, nejvyšší bude stačit. Počka, potřebuju toho postracha se zbavit. Tak, postrach už mě asi nepostraší. Ještě si dám jedno nejvyšší léčení. A tebe už dorazíme jednoduše. Jo, tak takhle ono se to bude zkoušet krýt. Zapomeň, ochu. Tak. Boiled Hidden Heavy Shield. Nemám zájem. Ebony Hammer, zajímavé.
Zlato. Ty už asi nevstaneš, co? Tak, pojďme dál. Stálerim bychom si mohli nakutat. Ten se na něco snad bude hodit. Tak jo, pak už se akorát musím nějak naučit, jak se s tím Stálerimem pracuje. Ten quest byl, myslím, u těch skálů, pokud se nemýlím. Takže tam potom zkusíme zaskočit a byl tam nějaký quest. Na jehož konci se naučím, jak pracovat se Stálerimem, takže... To se bude hodit, hele, síťovčí rosol, k něčemu by to být mohlo. No, nebudeme tady nějak prozkoumávat, jde se dál. Máme nějaký úkol a ten úkol hezky splníme. Ty. Tyhle věci nesnáším. Ty vole. Hej, to dává docela slušný nemič teda jako. Ještě tady byl jeden. Já ho viděl. Přede mnou se neschováš. No jasně. Na čem mám sakra tu dýku? Je, plížení se zvyšuje. Wow. Tak tohle už tady dlouho nebylo. Je, truhlička. A šípy, výborně. Drahocené šípy. Tak jo, nová úroveň. Ukaž to sem, tak. Zdraví už máme dobrý, potřebuju hlavně výdrž, abych toho víc unesl. Body talentu jeden, no, kam bychom to tak hodili? Teďka si nejsem popravdě jistý. Takže já to vidím tak, že zatím si ho asi spíš ušetřím a potom se později zkusím... Ty vole, děláš si srandu, z čeho to mám? Co mi tak úžasně zvyšuje těžkou z... A jo, vlastně mám armor. Já se potom později rozhodnu, do čeho bych to tak chtěl investovat, teďka se mi nad tím nechce tady dlouho přemýšlet. Teď hlavně potřebuji, a jo, tady je madlo jak svině a já si toho nevšimnu. No samozřejmě, typický, že? Pojďme dále. No, adeptní truhla je pěkná, ale já jsem čekal teda, že jako tady spíš bude nějaká cesta dál, že bych něco přehlíd, to není možný, já přece nikdy nic nepřehlídnu. Já jsem přece dokonalej všímavej. No, asi jsem přehlíd. Aha, jasně, nenápadná boční cestička. Wow. A to se nic moc lepšího říct nedá. Tak ještě jednou. Wow. To je pěkný. Hop. Hop, hop, hopity hop. Milius. Draugr. Že by nějaká bitka tady? Gration... Cerelius, či jak se to čte? Elixir Vitality. Brašna. Tak se ukaž. Deník. Čepel krvavých skálů. Zajímavé. Tak ukaž to, počkej. Přísady písemnosti. Gratiův deník. Tak, ještě počkáme, až zmizí tady tyhle ty přiblblý titulky. OK. Takže to si chtěl přečíst, mohl si přečíst. Já už jsem to někdy četl a navíc vím přesně, co mám dělat, takže to je prakticky jedno. A tady tenhle ten... Musím říct, tady tohle se mi úžasně líbí, tenhle ten, jak bych to nazval, rebus nebo či jak. Takže sledujte. Sakra, ne takhle. Takhle. Proč to nesekne do boku? Mělo by to přece sekat do boku, když jdu bokem, ne? Počkej. Teď jdu do boku a ono to seká, tak je to nenormální. Takhle, počkej, možná je to tím, že se plížím, že?
To by taky mohlo být ono. Tak jo, teďka. Jo. Bumbác. A takhle. Šup. Bumbác. Teďka takhle. Bumbác. A takhle. No. Trochu vedle, ale nevadí. A sek. A sek. Tenhle rebus je prostě úžasnej. A sek. Tohle je krutý. A tohle má být co jako? Uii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 
Jasně, chabi. Tak, a co pak máme tady? To je právě to blbý, já už Skyrim hraju po tolikátý, tohle to už mě ani nepřekvapí, to co se teďka stane. Hopa. Zkusíme si tohleto. Ježišmarja, moc si vyvolává zřící. Kurne, tohle dává tak malej damage. Ne, tyhle potvory už ne. Ty už stačili. Ty krávo, co to sakra je? A to je hlasitý. Do prdele. No a dáme si dokonale. A jo. A přestaneme se s tím asi srát. Takže tuhle potvoru rychle vyřídíme. Do prdele, mě to urve uši. To je další epic fail. Kde seš? Hele, kámo, nehraj si se mnou. Ty vole, já jsem mu zatím nedal žádný damage. Dračí kněze nesnáším, ale tenhle je něco extra teda. No, konečně. No, bezva, konečně jsem si ho aspoň zvládnul dotknout. Ale tohle mě sere. Ne, ty teďka chcípneš. Ty vole, všechny lektvary v prdeli. A kvůli čemu? Nesekej se, sakra! Bezva, ještě lagy. OK, jako by to nestačilo samo o sobě, že? Popela. No, dobré, dej to sem. Jo, a ty už taky, prosím tě, buď ticho. No, co pak to? Jo! Poslední slovo dračího aspektu. Aha, výborně. Tak, aspoň v něčem se to vyplatilo. A teď vážení ještě méně příjemná část tohoto dílu. No, já nechci. Já tam nechci. Ty vole, deadrické boty, to už je docela drsný. Ach jo, tak ať už to máme za sebou. Vítr přináší změny. Nový úkol, černá kniha. Jo, zjistí, jaké vidění se skrývá v černé knize. Ach jo. Vy to aspoň máte sestříhaný do těch pár blbých záběrů, ale pro mě to je několik minut utrpení. Aha. Ty taky chcípni, potvoro. To je hovát. Ti zříci mě tak neuvěřitelně štvou. Ha! Ty vogo! Ty sluchátka vibrujou! Já jsem se doteďka myslel, že to s těma vibracema měl být jenom reklamní trik. Že to nefunguje. Vo to fakt vibruje. To je krutý.
Och jo. Taky tak nesnášíte černé knihy. Já věřím, že vám to asi nevadí, no. Tak jdeš nebo ne? Pojď si číhavice, no pojď. No fakt si myslíš, že za tebou vlezu do té břečky? Tak tu pás snad nemůže být ani číhavice, ne? No. Sypni. S číhavicema se bojuje o trochu líp, než se zřícíma. Ty zas tak hrozný nejsou. I když taky mě to až tak moc nebaví. Ale u číhavice to aspoň vyplatí, podívejte na to, ty vogo. U číhavice aspoň vyplatí si tu si trochu zabojovat. A jo, počkej, tady musí být ještě další orákulum. A po svitku, ou, černý kameny. Tak to chci. Tohle se mi zase na apokryfě líbí, že jsou tady prostě spousty kamenů duší. A ne teda jenom nějakých menších, jsou tady právě i ty černy. A ne zase tak v malém počtu, takže... To je všechno? Tak to je super! Hej, no tak to jsem se teda bál zbytečně asi. Dobrý. Ou! Stolrimový palcát. No ale ten enchant je teda na prd a stolrimový palcáty taky nejsou nic extra. Je bezva, já jsem se bál, že tady budu se půl hodiny bloudit a bylo tady jenom takovýhle kraťoulinky, jak to je super. Tak co tu máme? Porozumění učence, porozumění družiníka, milencovo porozumění. Přečtení knih schopností získáš o jeden bod schopností navíc. Hustý. Tvé útoky, řevy a ničivá kouzla nezraní tvé společníky, dobrý. Lidem opačného pohlaví působíš o 10% větší zranění a zároveň od nich můžeš získat o 10% lepší ceny. Zajímavé. Tak co? Ne, já beru tohleto. To jsem strašně moc chtěl. O tom jsem vám, myslím, už někdy říkal, že tohleto je prostě taková docela pěkná vlastnost, takže to jsem rozhodně chtěl. Tak pojďme zpátky do Solstheimu. Oh yeah. Hej, můžeme se už hýbat? Halo. Halo, halo. To ukládání mě vždycky tak štve. Tady už jsem byl, že? Jo. Tak pojďme vzhůru a pryč. Jak vysoko to schodiště ještě povede? Dobré. Tak. Řetěz. A kde pak jsme? Nějaký mohyle. A je tady nějaký sráč. Drancíř. Tak, není moc o čem se rozhodovat. Ahaha. Jo, dobrý, já jak jsem teďka nabral ty černý šutry, tak vlastně můžu pohlcovat duše zase chvilku. To se bude hodit. Ornate Khajiit Bow, to už jsem někdy viděl, není to nic extra úžasného. Ta pastičí šipy tak nějak moc nepotřebuju teda. Tak jo, ale jestli tady byl jeden, bude jich tady i víc. Sakra, ono to nezabilo. A tak dobrý. Stejně chcípnul. To bereme. Jo, to je docela krutý, že? Ale mám lepší. Nepotřebuji nic z toho. A co tu máme ještě? Že by to byli všichni hajzlíci, co tady jsou? Se mi teda nechce zdát, jako... zajímavé. Co je tohle? Smrticejch. Smrticejch?
zajímavé. Aha! Najdi poklad smrti Cejcha. To je už zajímavější. A jsme úplně jinde, než jsme začali. A tamhle je bandita, kterýho prostě musím sejmout. Protože tohle bude nádherný snipe. Tak. To se prostě nemohl nechat jen tak bejt. A další snipe. Pionk. A ještě je... Ne, sakra. Kam lezeš, hajzle? Je. Tady. Zaměř. Sakra. Bezva. Kurňa. Přímo přede mnou, ale ještě mě furt nevidí. Tenhle taky ne. Ne, počkej, tebe už dorazím takhle. Bezva. A mám dojem, že už mě asi viděj, co? Tak, dej sem zlato, aha, ty máš ho. Počkej, můj šip. Můj šip chci zpátky. A co jako tady zkoušíš? Co si myslíš, že tím dokážeš jako? Kruty, jak tyhle týpci dokážou mluvit ještě s mečem v břiše. To na nich obdivuju. Ach jo, nazdar. Mám to. No, jasně. Co moje odměna? Výborně, a když už mluvíme o tom, že bys mohl něco dostat ty, tak ještě bych mohl něco dostat já, ne? Thank you. Now I believe I owe you a little more than a debt of gratitude for all. A jestli mi dáš nějaký kram, tak tě fakt zabiju. But it's the best an old retired miner can do. No. A, dobré. Hotovosti. Tak to je beru. OK. Tak jo, a řekl bych, že to by teda pro tento díl mohlo stačit. Nestihli jsme toho zrovna dvakrát moc, ale já si myslím, že se nám podařilo pár celkem pěkných věcí. Takže určitě se můžete opět těšit na příště. Zase udláme pár nějakých zajímavých vedlejších úkolů tady na Solstheimu. A snad už teda si tentokrát vzpomenu a ještě skočím domů odložit věci. No, samozřejmě to tak nebude, ale to je jedno, prostě jenom tak. To říkám ze srandy. Takže pokud vám video aspoň trochu líbilo, můžete dát like, pokud mi chcete to sdělit, můžete napsat do komentářů a pokud chcete sledovat má videa nadále, můžete dát odběr na můj kanál. Tímto se s vámi brzy kloučím a uvidíme se zase někdy příště, tak zatím, ahoj!